Následuje cvičení, které můžete provádět doma, když se vrátíte z porodnice. Cvičit byste měli 3krát týdně ve vyvětrané místnosti. Cvičební jednotku po porodu začínáme dechovým cvičením pro prokrvení organismu. Roztáhneme ruce a s nádechem dynamicky děláme kruhy. Nádech, výdech, nádech, výdech, nádech, výdech. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Pokračujeme. Snažíme se mít vtažené bříško, podsazenou pánev, vtažené dno pánevní. Cvičíme pouze horní polovinou těla.